A nyní se přesvědčíme, zda je přítomen Hliník. Hliník se odstěhoval do Humpolce. A co pak vám ještě říkala Vilma? Říkal, že jí utekl muž, že se mazal mastí na vlasy, že mu narostly a on odjel do San Franciska. No, konečně, to je ono. Doufám, že jste si to zapsal. Nezapsal, pane inspektore. Ona mi Vilma vzala tušku. Jo, ona vám vzala tušku. Hodila si ji do výstřihu. A co pak ještě říkala? Říkala, hledej šmudlo. Udeste. No tak do toho, nebojte se. Jak je ctěná libost. Vy u vás neboxujete? My se prosím fackujeme. Vy jste doktorka? Ano. A věříte v Boha? Já? Ne. Nechápu, jak může vůbec někdo věřit. Však proč by nemohl? Však nejsou důkazy. Nikdo ho nikdy neviděl. Však vašu piču jsem také neviděl a věřím, že ju máte. Kriste, pane, takže on se ten most při teplotě 30 stupňů Celsia roztáhne o 17 metrů. No, bylo horko, tak se ten most roztáhl. O 17 metrů? Jsem se jenom přepsal v desetinný čárce. Tak ten most se roztáhne o 1,70 m. Už jsi někdy viděl takový most? No, na Berounce, ve Všonorech. Odchod, to je čistá koule. Já byl na roztažnost... Hej!